Vítám vás u sledování tohoto videa. Tentokrát se naučíme řadit data v Excelu různými způsoby. Jedná se o rychlou a jednoduchou pomůcku, jak si zpřehlednit tabulky a grafy v Excelu a usnadnit si tak práci. V tomto sešitě Excelu mám seznam faktur vydaných, tedy objednávek nějaké firmy. Mám tu i nějaké barevné označení, ale toho si zatím nebudeme všímat. Teď si jen ukážeme obyčejné řazení dat podle některého z údajů, který tu vidíme. Chci-li objednávky seřadit například podle pobočky, která je vyřizuje, prostě kliknu kamkoliv do tohoto sloupce a v záložce Data v sekci Seřadit a filtrovat kliknu na tlačítko Seřadit od A do Z, neboli od nejnižšího po nejvyšší, anebo naopak od Z pod A, čili od nejvyšší položky po nejnižší. Tak a je to. Nemusím nic označovat, ani sloupec, ani záhlaví, ani celou tabulku, prostě jen kliknu do nějaké buňky ze sloupce, podle kterého chci řadit a dám se řadit. To je vše. Teď chci faktury zase normálně sestupně podle jejich čísla, takže kliknu do sloupce faktur a dám sestupně nebo zestupně, abych měla nejaktuálnější nahoře. Řadit data lze ale také v úrovních, například můžu si seřadit objednávky nejdříve podle toho, která pobočka je vyřizuje, a pak podle data. Udělám to tak, že nyní mám označenou kteroukoliv buňku v tabulce a v záložce data kliknu na ikonu seřadit. Otevře se toto okno a nyní zadávám, že chci seřadit data nejdříve podle pobočky, tedy vyřizuje pobočka. Řadit chci podle hodnoty, tedy toho textu, ne podle barvy písma nebo podbarvení, a můžeme nechat pořadí od A do Z. Tak, to byla první úroveň. Ale já chci objednávky ještě seřadit podle data. Takže si přidám úroveň řazení a teď budeme řadit podle sloupce datum. Zase podle hodnoty a od nejstaršího po nejnovější. A potvrdíme. Tak a vidím, že veškeré Brno mám hezky seřazené u sebe a pak datum odpovídá nahoře nejstarší a dole nejnovější. Pak hned začíná Ostrava, zase od 1. až po 31.8. a pak následuje Praha. No a zase, když chci vrátit řazení podle čísla faktury, kliknu do sloupce faktury a dám se řadit se stupně. Tak, teď si ještě ukážeme, jak řadit data podle barvy buňky, popřípadě barvy písma. Jo, funguje to na stejném principu. Takže černě bez formátování jsou značeny objednávky, které jsou už kompletní, vyřízené, zaplacené, odeslané a není potřeba se jim dále věnovat. Barevně jsou označeny ty, u kterých je potřeba dát na něco pozor. Například žlutě jsou označeny objednávky, které má zákazník platit převodem na účet, ale zatím tak neučinil, takže se čeká na zaplacení. Červeně jsou označeny objednávky, které jsou zrušeny, je potřeba vyřídit vrátku peněz. A zeleně, takto jednou buňkou, jsou označeny objednávky, které byly odeslány na dobírku, ale zatím jsme ještě nedostali od přepravní služby peníze od zákazníků. Tak a teď řekněme, že si budu chtít seřadit ty objednávky tak, abych viděla nahoře hlavně ty případy, kterým je potřeba věnovat zvýšenou pozornost, nebo je u nich potřeba něco dořešit. Kliknu kamkoliv do tabulky, vyberu možnost seřadit na záložce data, otevře se nám opět tohle okno a teď zadáme, jak chceme data seřadit. Já chci vidět nahoře ty nezaplacené převody, ty mě pádí nejvíc, abych mohla ty lidi začít urkovat, ať zaplatí. Takže řadit podle, tady můžu nechat v podstatě cokoliv, protože celý ten řádek mám podbarven žlutou barvou. Pak tady dáme řazení podle barvy buněk. No a tady teď můžu vybrat požadovanou barvu. Jsou tu červená a žlutá. Proč? Protože v tom sloupci faktura číslo máme použitá jen dvě podbarvení, červené a žluté. Kdybychom dali tady řadit podle sloupce stav expedice, tak by se mi do toho výběru přidala i ta zelená, protože je v tom sloupci expedice použitá jak zelená, tak žlutá, tak červená barva. Tak, hned potom bych chtěla vidět ty objednávky, které už jsme odeslali na dobírku a jen čekáme, až sebrané peníze dorazí od přepravce na náš účet. To jsou právě ty zelené buňky. Takže přidám další úroveň řazení a teď už musím zadat ten sloupec stav expedice, protože to je jediný sloupec, který obsahuje to značení těchto objednávek, právě tuto zelenou výplň. Tak. No a nakonec tu chci ještě vidět ty stornované objednávky, kde je potřeba vyřídit vrátku peněz. To jsou ty červené, takže přidáme třetí úroveň a tady už je zase jedno, který sloupec tu necháme uveden, protože tyto objednávky jsou znázorněny pod barvením celého jejich řádku.
Tak a můžeme potvrdit. A když si teďka vyroluju nahoru, uvidím, že mám jako první v pořadí žluté nezaplacené převody, hned pod tím jsou ty zelené dobírky a pak červené vrátky. A pak všechny ostatní objednávky. Opět pokud chci řazení zrušit a mít zase objednávky buď chronologicky podle data nebo podle čísla faktury, jednoduše si stoupnu do požadovaného sloupce a kliknu na tlačítko seřadit se stupně nebo vzestupně. Nakonec bych vás ještě chtěla odkázat ke shlédnutí videa o filtrování, které s touto funkcí řazení dat v Excelu poměrně úzce souvisí. Jinak je to dnes ale vše, děkuji za shlédnutí, můžete taky mrknout na webové či facebookové stránky studákov.cz nebo na účet Google+. Prozatím se loučím a budu se těšit zase někdy příště.